Po úspěšném importu dat můžete služby aktivovat. Prvním krokem je nastavení selektorů. Můžete použít nástroj průvodce, díky němuž je proces nastavení rychlý a snadný, stačí jen několik kliknutí. Stačí postupovat podle pokynů v otevřeném okně náhledu. V tomto kroku kliknutím vyberete vstup pro vyhledávání a wrapper, ve kterém se budou zobrazovat výsledky vyhledávání. V následujících krocích označíte všechny potřebné elementy. Pokud jsou selektory v mobilním rozlišení stejné, můžete kroky v rámci nastavování mobilní verze přeskočit. Pokud je to nutné, můžete selektory upravit později v části nastavení integrace. Nyní nastavení uložte a pokračujte v procesu nastavení v aplikaci Luigi's Box. Případné úpravy selektorů můžete provést také v této části. Existuje také možnost nastavení různých selektorů pro desktopovou a mobilní verzi webu. Kliknutím na tlačítko Nastavené selektory uložíte. K dispozici je také videonávod, který ukazuje, jak manuálně vybrat správné elementy na webu. Jakmile jsou selektory nakonfigurovány, můžete přejít k dalším nastavením. Ve stejném rozhraní budete mít možnost přizpůsobit zobrazování cen nebo přidávat a upravovat své feedy. Po dokončení nastavení selektorů a dodatečných nastavení jste připraveni pokračovat ve zbývajících krocích nastavení.